B hoď taky Aztékovi, na Aztéka 210. Ale co Tomáši, co Tomáši, myslíš Bčko nebo Ačko? Bčko na Aztéka a dohrála nám hudba zase, že jo? To si pište. My hrajeme 2 hodiny a 40 minut už. Jop, 2 hodiny. Nahráváme teda 2 hodiny 10 minut. Máme 8:30, takže ještě tak půl hodinky si zahráme. Máš 480, já mám 480, ano. Ještě mám 270, Azraeli, ještě mi zbývá 270 bodíků. Záleží zase, jak moc to chceme, no. Tohle co preferuje Wilfried, takže to chce dát asi víc jak 160, jo. Trade A na sebe? No, jde o to, že nám by to nic nepřidalo. Když bychom vybrali sebe, jo, k nám žádný obchodní cesty v podstatě nechodí, nebo minimum, tam máme tak 1-2 obchodní cesty, takže... kolik máme obchodní? Dá se to zjistit, kolik máme obchodních cest někde? Tady je nějaký seznam obchodních cest. Tady k nám chodí jedna obchodní cesta. OK, tak to by byly 4 zlaťáky. Ale to je, myslím, že všechno, jako. To je, myslím, že všechno. To by nám úplně jako nepomohlo asi. Dáme tohle z toho a vybereme Aztéka. A to si měl z matiky jedničku. To řekneme paní učitelce, ale my napíšeme e-mail. Ale teď otázka je, jestli se to bude aplikovat i na nás, protože já tohle nechci, protože my tam je Council of International Trade Routes Between Other Civilizations and the Chosen Player and Embargoes. Jestli my taky můžeme posílat jemu, protože já beru z toho 22 zlaťáků, to je docela... Ty žádné peníze nedostaneš, jen lidi, co k tobě posílají. Obchodní cesty poslané k vybranému hráči... Jo, k tomu, co posílá. Já dostanu jednoho tradera teda v tom případě. Tak to je ještě horší. Víceméně. Nebo něco lepší, ale nebo moc. Dáme tohle. Ale teď otázka, jestli mi to zruší toho mýho tradera. Znáš Hearts of Iron 4? Zdar Hongabe, znám Hearts of Iron 4. Dáme tohle, nebudeme to zdržovat. Vybereme taky Aztéka, to zruší všechny mezinárodní cesty. Budeme doufat, že to nezruší naši, když zruší, no tak hold, budeme vědět, že to ruší naši. Dáme tam 210 zase, protože chceme víc, jak má Wilfried tady, protože preferuje tohle 100. A jop, to bude všechno. A oh, competitions. Nobelova cena míru. Švédsko chce uznat nejmírovější národ. Pojďme se podívat na to, který z nás to je. To jsme my. Sorry. Potřebuju víc. Tak jako hlasujeme pro sebe, nebo... Hlasujeme pro sebe, že jo? To chceš? To chceme. Zruší to i moji cestu? Ne. Jestli to zruší moji cestu, tak je to docela na prd, ale v tom případě. Jestli to zruší moji cestu, tak je to velice na prd. Tak v tom případě to nechci, ale... Takže dáme tohle. A dáme nás a získáme jeden trade route. Všechno? Dáme všechno. Tak a jdeme. Čau. Kam jsme se posunuli? Nobelovku. In peaceful competition, who will prove the most capable in this activity if we perform... Jo, aha, to je jako nějaká... Jo, takhle, to trvá nějakou dobu. Můžeme to odložit, než zničíme tyhle barbary a než porazíme Aztéka v boji?
nebo ne? Je tohle to bylo jenom jako hlasování o tom, jestli se to má konat nebo ne? Nebo co to bylo? To jsem nepochopil tady. Jsem se měl víc přečíst asi. Mm. 20% faster zadarmo trader je jedna z nejlepších věcí ve hře, podle mě. Tak to je relativní, že jo? Pokud nejdeš na... Jako, nevím, to je dost relativní asi. Ale furt lepší je jedna trade route, než přijít o 22 zlaťáků. Mně se pohla jednotka, že jsem teďka klikl pravým tlačítkem, tak se mi pohla jednotka, to si dělej srandu. Okej. Okay. Kupé, tak to se nám nepovedl. Jak to, kdo hlasoval? Kupé. Okej, okay. Kupé. Dobrá, tak jo. A Kristýna. Já jsem hlasoval pro sebe. Wow, Robert proti Kupem, na Kupeho teda to dával hodně. Montezuma hlasoval pro mě, protože z toho bude mít zlaťák. Ty, že jo. A Wilfried hlasoval pro mě taky docela jako, vole. Dobrá. OK. Success. To je ono. Kompetice. Soutěž. Máme tady soutěž. Sweden vyšší so... Jasně, generated diplomatic favor. Jo, aha, takže to je to. To bylo to, co se psalo před XX koli, že máme jakoby návrh, který chceme předníst té radě. A my ho předneseme, až dojde na tu radu teda. To nebylo v rámci nějakého speciálního toho. Má 32. My jsme stříbrný, okej. Okay. Gain score by generating diplomatic favor. Jsme neměli možná utratit všechny diplomatic favor. Dobrá. 29 kol. Okay. Kde to můžu vodem... to je jedno. Jo. Aha. Pojď sem. To už jsme tady byli po druhý, to nezískáme větší šanci. Nevidíte přes webku? Ta webka by asi byla nejlepší vpravo nahoře? Asi ne. Tam nic nebylo v podstatě v tom walkingu. Tam bylo to samé, co se psalo předtím a plus tam byl akorát pořadí. První byl Kanaďan s 35 bodíkama, já byl druhej s 5 a všichni měli míň ostatní. A že získáváte za body za diplomatic favor, to bylo všechno. A jinak tam bylo úplně to samé, co bylo předtím. A že to bude trvat 29 kol. A tady už to děláme po druhý a víc tady nezískáme, takže zkusíme neutralizovat za 63%. Tady jsme pole postavili. Možná by to už šlo někde postavit pilu tady třeba. Asi ne. Dole uprostřed. Můžete navrhovat jak chcete, ale webka pozici nemění. You have proved a reliable partner in resolving international conflict. Ano. Canada commends you. Děkuji. Díky, Kanado. Tady to je. Okay. No. Tady vidíte všechno v podstatě. Tady tam nic to nezakrývá. Tady to zakrývá akorát pár lidí. Tady je Matyáš, tady je Kupe, tady je Robert, tady jsem já, první je Wilfried, no. A jinak tam nic není. Nebo jenom ještě zmenšit obraz na 3/4 a kolem dokola dát webku? OK. Dobrá, vy spinkejte. Vy...
Víte vy co? Já nechci čekat. Ty tam můžeš? Můžeš. Tada! Máš to. Jsem ti to vyžral. Astéku. Housing dobrý. Renesanční zdi, ty bláve. Jsme tak pozadu s těma zdma, to je hrozný. Dáme armory asi. Produkci. Dáme workshop, inženýr. To snad ještě nemáme toho inženýra, že jo? Market nebo lighthouse? Dáme lighthouse. Přidává housing a tady je hrozný housing. Sewers, ale 23 kol. Haha, tak určitě. No hru nemusíme vidět vůbec, místo hry bude jenom webka a ze hry jenom audio? OK, tak příště. Příště to tam dáme. Jo, ale jo, budeme kámoši chvíli. Pak na tebe hodíme pár atomovek a za to, že jsi proti nám hlasoval před 500 lety. Cool. Co jsme to? Okay. Shipyards, to bude brzo snad, doufám. Banky, to bude trvat chvíli. Já bych potřeboval to rádio teda. Viskom, a to už je pozdě stejně, takže to je jedno. A dvě aliance. Extract artefakt. A Broadcaster Center, to je dobrý. To je dobrý. Built an industrial... Kill unit with knight. Cavalry, to nám upgradeuje ty korzéry. Ok, pojďme dát tohle. Vy pojďte zpátky. Ty. Kde byli? Kde byli? Tady byli. Ty, barbaři. Ty. Shipyard stavím už někde? Konečně teda. Počkej, stavím to někde, nebo to zase nestavím? To nestavím. Do prkínka. No nestavím to, to víš, že ne. Sakra, 14 kol. A tak jo. Kolik máme peněz, 145. Až ta hra skončí, bude i další ze hry Civilizace? Možná, uvidíme, jak bude čas. Jde o to, že 29. března vychází... vychází Tropico 6, takže to budeme hrát. A v úterý začínáme novou sérii ze Stellaris, mimochodem, pokud jste to ještě se nedoslechli. Takže v úterý 19.00 na streamu tady nová série ze Stellaris a bude to v podstatě probíhat stejně jako tady Civilizace. The effect of the mass media is not to elicit belief, but to maintain the appellate. Nic. Kdy se dost... Počkej. Three stock exchanges, to je strašně daleko všechno. Tady nám dává co nám to tady pak dá? Tady jsou ty nevody, tady jsou ty nový vlastně, do prkínka. Kde je nějaký typ, kde je ta demokracie? Sufražetky, no, tady je demokracie, okej. Okay. Co potřebujeme? Tohle. Co potřebujeme? Tohle. Takže jdeme tohle. Cool. Guvernéra. Surplus logistic. Surplus logistic 20% growth in the city. Your trade routes ending here. Province. Harbor master. The harbor double adjacent plus from... The city receives plus 2 gold from each unimproved feature tiles adjacent to unimproved feature receives one appeal to the city. To nemáme snad žádný.
občas je to napsaný tak, že by z toho člověk... Settlers trained in the city do not consume population. Okay. Growth in the city... kam jsem ho dal? Semhle, že jo? A tady máme nějaký trade routy, takže to bude fajn. Jo. Nebo takhle. To není zas tak... 100% great people points generated pattern in the city. Jo. Já si myslím, že jo. Promotion available. Steel technology, steel great works, if caught on a mission, have much higher chance of escape. Technologii asi brát nechceme. Díla bychom mohli brát. Okay. Cool, danke schön. Říkal jsi, že Stellaris už nechceš točit kvůli času, a já jsem to napovídal, ale hlavně jsem říkal, že Stellaris teďka nějakou dobu nechci točit. A hlavně jsem to nechtěl točit ty série tím stylem, jakým jsem to točil. To znamená, dříve jsi si všiml, tak vycházela v podstatě... vycházelo jedno maximálně... field cannon. Jedno maximálně dvě videa týdně, protože prostě já to nestíhám točit, když to natáčím, jako natáčím. Ale díky tomu, že to streamujeme, tak jsem schopen vydávat ten stream, rozdělit na jednotlivý díly a vydávat to prostě třeba třikrát, čtyřikrát denně. Takže to je daleko lepší. A... Okay, co? Proč mi to hází tady zároveň... jo, to je tenhle ten Yoda, okej, okay. 74%, okej. Okay. Takže mi to dává možnost ty díly rychleji zhrnout na kanál, tu sérii rychleji dohrát, protože teďka hrajeme 2,5 hodiny, jo, 2,5 hodiny to máte, kolik, tak čtyři díly, řekněme, to budou, čtyři díly, to jsou pro mě... to byly pro mě 2 týdny, 2 až 3 týdny třeba kolikrát, teď to zvládnu za jeden, teda v tomhle případě takhle. No. Já jsem se bál, že tím jako utrpí trošku ta kvalita těch videí, protože přece jenom natáčení jako jsou jako normálně natáčení a streamování je trošku jiný jako, je to jiný, ale kde jsme? Tak skoko. Ale nemyslím si, že to je až tak... takový velký rozdíl, což teda musíte vy asi posoudit, ne já. Proč si nepřepnul na obchodní republiku? Protože nechci na obchodní republiku. What? Protože mi to dává 15% k Great Persons, tohle mi dává 15% k distriktům, který většinou už jsem... nebo produkci distriktů, no, dobře, to je to... Já jsem si to blbě přeložil. To je produkce distriktů, ne stavba distriktů, ok, to je trošku lepší. Ale... Já nevím, mně přijde... jako můžu tady víc z tohohle, no. Musíš mít furt chytrý otázky. Tak si to prosím. Ne, nevím. 120 je málo, kamaráde. Dej mi víc. Dej mi 10. Velrybu ti nedám. No, tak to už vůbec ne. Kolik máme turistů? Jsem se nějakou... Kategorie 4 hurikán. Stejně za chvilku máme demokracii, tak přepneme na demokracii. A já chci mít co nejvíc těch great persons. Což je fajn. Přístav. Upíše se na přístav. A nebo neighborhood?
Za 5 Neighborhoods? Proč jenom za 5? Aha, já jsem tady stavil Wonder a on se nedostavil. Fuck. Ach jo. Theater Square. Tak tak konec postavíme asi District tady. Theater. Ještě ten Wonder. Industrial. Stavíme theater, potřebujeme theater, potřebujeme kulturu, všechno. Maximální kultura, budeme maximálně skulturnění. A k tomu zahodil 6 card government. Mě to nebaví vybírat ty card government, abych se přiznal. To nebaví to pročítat a přemýšlet nad tím, která je lepší. Oh. Helsingborg. Cool. Oh. Shite. Wow. Ty nám dají teda, OK. Zpět. Potřebujeme upgradenout trošku. Trošičku. Lehce. Lehce potřebujeme upgradenout. Moderní éra. Cool. Ancient Wall 22, tady to bude brutální, tady to bude brutální. Buildra to chce. Máme Buildra ještě? Nemáme, ten už byl poslední. Kolik máme peněz, koupíme novýho. Jak je to tady ta populace, teda tamhle, jasný. A koupíme tady Buildra asi rovnou, co? A jo, a tu Trade Route bychom taky mohli někdy koupit, že? Ano. A my bychom ji mohli poslat do Upsaly, protože on tam bude mít... Jo, já jsem tam stejně nedal ten bonus, tak nic. Já vím, Azraeli, ale to je moc náročný a moc čtení a moc přepínání a moc... Kam pošleme obchodní cestu? Poraďte. Bych chtěl asi tady, co? Trošku. Minimálně ty cesty nějaký. Děláme tady obchodní cestu, děláme tady obchodní cestu. Tady se bude obchodovat úplně božsky, tady bude spousta surovin. Tak. A dej to do Helsingborgu, tak. Miliony tam z toho budeme mít. Jak jsou už moderní, ty jo, to je super. Waterpark. Ale my nemáme reliky. Ale přidává to 4 culture. A to na 37 kol si zablokovat. Se mi nechce. Entertainment commercial hubs. Commercial hubs. To je špatný. A pojďme pokračovat v tomhle. Encampment tady nechci, amfiteátr tady chci. Ne, sewers tady chci. Armory, sewers nechci, market chci, 2 gold. 2 zlaťáky, ideální. 2057, mimochodem, abys byl informován. Děkuji za informaci, ano, ještě dáme ještě jedno kolo. Ještě jedno kolo. Sakra. Až jde v noun, je to spěnáš. A to ti nemůžu slíbit.
To ti nemůžu slíbit. Oni mi zajali Ragna z Wargroove z Let's Play. Oni mi zajali agenta. Sakra! Pojďme kanóna tady zkusit. Což bude lepší? To je furt na prd. Prkínka. Vy stáhněte ještě. Tak, tady to postavte. No je, to mi nedává culture, aha. To nejsou pastures? Co to je? Co tam je? Jak se to jmenuje? Camp, sakra, já myslím, že jsou pastures. Tak nic. Kurňa, tady věcí. Co tady chceme? Nic. What? 100% diplomatic favor per turn from starting a turn as a suzerain of city-state. To mi bude chtít určitě vzít Maďar. One more turn. Ve většině mě stejně nestavíš, tak 34 kol stavit něco, co se ti stejně nedostaví, je to samé. dáme tohle, ne? Jasný, dáme tohle. Dáme Wonder, to se mi líbí. Šup. Tak, Envoy. My jsme v pár městech jsme suzeriany. Ještě tady dáme, tak. A jo, no už ne, dobrý. Ne, další kolo, to bychom, počkej. Ne? Ne? Nic jsme nedostavili, OK. Nic, dobrá. Všechno. Uvidíme se příště.